Vážení přátelé, vítám vás na politickém kolotoči doktora Ivana Davida a jeho Nové republice, kde 31. prosince roku 2020 vyšel článek s názvem Peroutka nezradil za protektorátu, Peroutka zradil v poválečném exilu. Autor článku Jiří Jaroš Nikely. Společnost je rozhádaná kromě jiného také sporem o Ferdinanda Peroutku. Mimochodem, Peroutkové publicisté byly dva. Vladimír Peroutka byl šéf redaktorem z Línského časopisu, jenž dnes je maximálně obtížně k sehnání. Jméno časopisu neprozradím. Rozkol vzbudil proces Madame Kaslové, vnučky pana Peroutky a současně pana Bínrta, protektorátního ministra, o čemž se ponejvíce mlčí. Ale ke sporu. Pan prezident takzvaně urazil památku Ferdinanda Peroutky výrokem o selhání a příkladem článku zvaného Hitler je gentleman, jež se aktérům nezdařilo nikdy zatím dohledat. K tomu mohu jen naznačit, jako Smoljakova smrtka, hledali špatně, víc nesmím naznačovat. Podstata sporu ovšem vůbec netkví v nějakém článku. Podstata sporu tkví ve skutečnosti, kterou pan prezident nenaznačil přesně a o které protivníci mlčí jako hrobové. Jde totiž o to, že Ferdinand Peroutka nezradil za protektorátu ani postojem, ani písmem. On zradil Benešovu republiku až po únorovém exilu. Jak? Inu? Takto. Ferdinand Peroutka ještě v roce 1946 v knize s názvem Tak nebo tak vydal František Borový v Praze roku 1947 na straně 71 hlásal o odsunu Němců toto. Cituji. Mnozí se domnívají, že nyní se může dělat málo a špatně, když už nemá kdo poroučet, nestačí křičet Němci pryč, Nýbrž ten pracuje proto, aby Němci mohli být co nejdříve odsunuti, kdo se učí, aby se sám mohl postavit na jejich místo, abychom je nepotřebovali. Konec citátu. Nic proti, naopak, tato jeho slova by se mohla tesat do kamene. Ale přišel únor. Peroutka únor nezvládl, jako mnozí šel do exilu. A hle, po letech nastal ferdišovský obrat. Jakýže to byl obrat? Krásně a přesně tento obrad popsal jiný exulant Francis D. Raška v knize s názvem Opuštění bojovníci Historie Rady svobodného Československa 1949 až 1961. Nakladatel Akademia Praha roku 2009 zejména na stránkách 182 až 187, přičemž problém byl vylíčen na předchozích stránkách v oddíle Sudeto německá otázka. Peroutka se totiž 20. dubna 1953 a teď poznámka autora Ejhle, čirou náhodou to nebyly narozeniny vůdce s otazníkem, sešel s panem Simonem, zástupcem doktora Rudolfa Logdmana von Auen, již předválečného praporečníka sudeckých Němců. Konec vsuvky. Peroutka si o schůzce vedl podrobné zápisy. Tož hleďme, co pravil panu Simonovi. Otázka pana Simona. Jaké je vaše stanovisko k návratu sudeckých Němců? Peroutka Řeknu vám své stanovisko, ovšem nepřeji si, abych byl citován. Moje stanovisko k návratu Němců je takové, že si bez něho nedovedu představit trvalé uspořádání poměrů. Simon, to je pravda, návrat je také v českém zájmu. Vykřičníky, autora, bez něho by měli Češi na svých hranicích stálý nepokoj, stále by byli ohrožováni. A teď příspěvek autora? To se celý čas děje. Jednou pravil politický darebák pravdu. Pokračujeme v textu. Peroutka. Jsme s komunisty v boji na život a na smrt. V boji se střílí zbraněmi nebo propagandou. Sledujeme zprávy z domova a vidíme, že se tam nálada k Němcům pomalu mění. V tom tempu, v jakém se zapomíná na nacistické brutality, poněvadž přišly brutality nové, komunistické, až do roku 1950 panovala naprostá nálada proti návratu Němců. Kdo by se byl o tom zmínil, byl by v úsudku lidí doma ztracen. Nyní tato nálada změkla v závorce vykřičník autora. A pomalu se dostává do stádia, kdy můžeme pracovat pro pozitivní řešení. Musíme lidi vychovávat pro toto řešení. V závorce poznámka autora Bože, jak perůtka předběhl poslta. A pokračujeme v textu. Dnes jsme tak daleko, že můžeme poukazovat na hospodářské škody, které byly způsobeny odsunem Němců na dříve kvetoucí a nyní pustnoucí německé území, na to, že komunisté již stěhují zpět německé komunisty a tedy v podstatě odvolávají odsun. Poznámka autora. Sancta Simplicitas. Pokud komunisté někoho stěhovali, byl to německý antifašista, ne sudecký zločinec. Bez dekretálního prověření se žádný Němec nedostal zpět. Na to pan Peroutka zapomněl a nyní několik otazníků. Pan Peroutka si nakonec povšiml ještě jedné věci. Pan Simon hlásal ideu aby Češi opustili Masaryka a jako vůdce přijali doktora Lodgmana. V závorce no comment. Dále F.D. Raška cituje peroutku po vyjádřeních sociálně demokratického sudeto Němce Vensla Jakše v D kde komentoval vystoupení Ferdinanda Peroutky v rádiu Svobodná Evropa, v němž Peroutka chválil východu německé povstání 17. června 1953 jako v uvozovkách slavné a mluvil o příchodu v uvozovkách česko-německého společenství a page satanas, odstup satane. Tolik poznámka autora. Peroutka dokonce udělal narážku na podmíněnou ochotu zahájit jednání se sudeckými Němci polemikou proti komunistům. Cituji: Ale i kdybychom měli říci, že vyhnání Němců způsobem, jakým proběhlo, bylo chybou, dokonce ani potom by komunisté neměli důvod být nadšení. Konec citace. Dál už to nemohu psát, ať si to každý přečte na stránkách 184 až 188 citované knihy jako pozůstalému po dědečkovi zabitém gestapem a udaném sudeto Němcem rájeckého panství, jako příbuznému dvou strýců zahynulý za obranu národa v Osvětimi, jako příbuznému strýce gilotinovaného na pankráci za odboj KSČ, se mi hnusí pokračovat v citacích pana intelektuála, který byl ochoten potom všem, co za protektorátu sám prožil, zaprodat svou zemi, nedávno osvobozenou jak od řížských, tak od sudeckých nacistů odsunem takovými návrhy českému národu. Nyní si dovolím další komentář. Pan Peroutka, zvláště jako emigrant, bez přímého kontaktu s rodnou zemí, vůbec nebyl práv vyjadřovat se k náladám občanstva republiky po osvobození i v čase daleko delším než byl rok 1953. Mnohé oblasti by tehdy zásadně nepřipustily návrat sudetů a některé oblasti, zvláště krutě postižené, jako bylo Valašsko, Drahanská Vysočina, Vyškovsko, Sedlčansko, Neveklovsko, Severní Slesko, Břeclavsko a tak dále by to nepřipustili nikdy. Se svými názory na opětné zavlečení sudetů do Československa byl zcela mimo mísu. Naštěstí pro jednu až dvě generace toto socialistický stát nikdy nepřipustil a dobře udělal. Naopak, popřevratový stát počínaje prvním prezidentem toto nejen připustil, ale ještě se masám sudeckých zločinců omluvil a vstáhl na ně jakousi nepsanou v úvozovkách amnestii, která nakonec i pošpinila čest samotné hrdé menšiny německých antifašistů. Dále stát učinil programový vlo do dekretálního práva trpěním novely tzv. restitučního zákona, která ohrozila majetky a právní jistoty občanstva státu na celá další desetiletí a uvrhla je do takové právní nejistoty, o které se v uvozovkách ani socialistům nezdálo. Dlužno říci, naštěstí pro čest tehdejšího exilu, že pan Peroutka se svými aktivitami u drtivé většiny exulantů naprosto pohořel. Tehdejší exil v čele s doktorem Zenklem a dalšími se od aktivit pana Peroutky odvrátil. Byli to sice protivníci komunistů, ale nebyli to zrádci republiky. Benešovy republiky, jak se tehdy říkalo. A to je konec článku. Podepsán Jiří Jaroš Nikely společnost Ludvíka Svobody Brno.